Narodil jsem se v roce 1975 v tehdejším socialistickém Československu do praktikující katolické rodiny. Vyrůstali jsme spolu 3 bratři a rodiče byli velmi aktivní, co se týká katolické církve. Sami vyrůstali v prostředí katolických intelektuálů pátera Reinsberga, který byl v Praze velkou osobností. A rodiče vlastně zákonitě, když se přestěhovali potom 40 km od Prahy, tak zákonitě hledali kněze, kteří by vlastně dokázali jejich duchovní potřeby a intelektuální potřeby uspokojit. A v jejich prostředí se objevil jeden kněz, který vlastně tyto potřeby naplňoval. Byl to kněz, který měl velký přehled. Rodiče k němu velmi rádi jezdili, protože se dokázali spolu bavit nejen o politické situaci v tehdejším Československu, ale také o výtvarném umění, o literatuře. Takže pro rodiče to byl kněz, který pro ně znamenal poměrně silnou autoritu. Vedle toho paralelně my jsme ještě jezdívali na tábor. Mně bylo 6 let, když jsme tam začali jezdit, který vedli tajně vysvěcení kněží. Naši se vlastně k těmto kněžím dostali přes nějaké přátelé a známé. Byl to tábor, který byl veden v ilegalitě a ten nás formoval velmi mnoho v mém příběhu, to znamená opravdu velkou věc, protože na tom táboře jsme díky těmto kněžím dokázali vnímat a byli jsme i tak vychováváni ve víře, že víra je osobní vztah s Bohem. A to pro moji cestu vlastně znamenalo strašně silný okamžik, kdy vlastně jsem si uvědomil, že je pro mě důležitější ne to, jestli jsem ukotven v katolické církvi, že to beru jenom jako formu víry, ale důležitý je pro mě osobní vztah s Bohem. Pomáhej i nám, kteří dnes oslavujeme jeho vítězství, abychom pod tvou ochranou obstáli v každém nebezpečí. Na tom táboře jsme dokázali prožívat ohromná přátelství mezi sebou. Do dneška ta přátelství přetrvávají. A to se ovšem odehrávalo jenom v létě. A během roku jsme jezdívali za tímto knězem, nebo za tím mým knězem, který vlastně si vybudoval důvěru mých rodičů i mě samotného a rodiče tam občas přespávali, protože ta fara byla veliká, takže jsme tam měli kde spát. Bylo tam i poměrně dobré společenské vyžití. Ten kněz s náma hrál různé hry, bral nás do bazénu jako bratry i jako ministranty. V té době v těch 80. letech se tam vytvořilo poměrně silné přátelství několika rodin, takže těch ministrantů nás tam jezdilo více. Když mě bylo kolem 12 let, tak rodiče už mě tam nechávali spát i samotného. Já jsem se i sám vždycky sebral, jel jsem na kole za tím knězem, protože jsme ve vedlejší obci opravovali faru, kterou ten kněz poskytl právě mým rodičům. A tak jsme tam jeli, nebo jezdil jsem tam a vlastně docházelo tam k takovým náznakům, o kterých dnes už vím, že to byla příprava na to, aby ten kněz mohl postupovat dál ve svém přibližování se ke mně. Začínalo to vlastně tím, že mi kupoval různé dárky, jezdili jsme spolu na různé výlety, které třeba rodiče si nemohli dovolit, protože život v tehdejším Československu nedával rodinám příliš mnoho možností, jak se rozvíjet a rodiče žili od výplaty k výplatě. Takže pro mě to bylo opravdu velmi zajímavé a nebylo to proto, že bych byl sám zištný nebo že bych chtěl nějakým způsobem, že bych po těch věcech toužil, ale ten kněz to dělal sám o své vůli a ani moji rodiče, ani já sám jsme netušili, kam vlastně můžeme jít, nebo co to vlastně znamená pro mě.
to, co vlastně následovalo každé ráno, každou neděli, když jsem tam přespával a potom jsme šli do kostela, ten kněz přišel do pokoje a odhrnul peřinu a jako mladý chlapec jsem měl samozřejmě každé ráno erekci a pro mě to byla věc, která mě velmi zahanbovala. Já jsem se velmi styděl, ale nedokázal jsem tomu člověku říct, že je mi to velmi nepříjemné. A on potom šel vlastně dál, začalo to osaháváním a když jsme byli třeba spolu v tom bazénu nebo v sauně, tak se jakoby velmi přibližoval a já jsem to tenkrát vnímal s velkým pocitem studu. Nedokázal jsem vlastně ty věci vůbec rozlišit, co se to vlastně se mnou děje. Sám jsem se svým tělem ještě žádné zkušenosti neměl, co se týče sexuality, takže vlastně poznávání sama sebe bylo pro mě vlastně bylo předběhnuto tím knězem, že vlastně on mě do těch věcí začal nějakým způsobem zasvěcovat. To, co jsem vlastně ale věděl od rodičů, rodiče s námi o těchto věcech hovořili velmi otevřeně. Pro rodiče nebyla sexualita tabu. Takže tatínek s náma, jako s mými bratry, o těch věcech hovořil, nebál se vůbec mluvit o různých tématech, o tom, abychom se nebáli sebe poznávat, ale že jsou určité hranice, za které se nejde a podobně. Přesto všechno jsem nebyl schopen tyhle věci rozlišit a nějak se jim bránit. A pak nastal den, kdy vlastně jsem u toho kněze pobýval a ten kněz pil alkohol, kouřil a vlastně mě k tomu začal také nabádat. A vlastně, když jsem u něj potom přespával, nebo on chtěl, abych spal vedle něj v pokoji, a přišel ke mně a vlastně lehl si vedle mě a začal se mnou masturbovat a vlastně mě to dostalo do takové smyčky, ze které jsem vlastně nevěděl, jak z toho ven. Druhý den jsem se cítil velmi zahanbený, ale nevěděl jsem, zda to můžu říct rodičům, protože u nás se kladly velké důrazy na přátelství. A vlastně v momentě, kdybych něco takového řekl, věděl jsem, že rodiče by okamžitě to jejich přátelství s tím knězem skončilo. A já jsem se dostal do takové smyčky, ze které nebylo úniku. Jedna věc byla stud a hanba, a druhá věc byly ty vazby mezi rodiči. Další věc, že vlastně ten kněz chtěl po mně, abych s těmi věcmi chodil ke zpovědi a s těmi věcmi se svěřoval. Sám mi řekl, že si nepřeje, abych chodil k jinému knězi, abych mu tyhle věci říkal. Říkal, já jsem tvůj duchovní vůdce a bylo by dobré, aby si to řešil vždycky se mnou. Tím jsem se vlastně dostal do takového stereotypního jednání, kdy jsem za tím knězem jezdil. Doma jsem se potom choval nepatřičně, tatínek se divil, co se to se mnou děje, nebo rodiče. Bylo to pro ně vlastně velmi nepříjemné, ale mysleli si, že je to způsobeno jenom tím, že večer ponocujeme a že druhý den jsme zákonitě unavení, nebo že jsem zákonitě unavený. Ale ta příčina byla jinde. Vlastně tím, jak to potom probíhalo dál, už jsem věděl, že to není úniku. Ten kněz mě vlastně začal někdy kolem 15-16 let ještě nutit k orálnímu sexu a těm věcem s tím spojenými. A to už mi bylo velmi nepříjemné, ale vlastně neuměl jsem říct ne. Vyčítal jsem si to, říkal jsem si, že je to pro mě opravdu nepřekonatelná věc, že tyhle věci neumím jim zamezit. Když někdy kolem 17. 18. roku mého věku ten kněz měl nějaký fyzický problém s erekcí a říkal, že až jednou nebude moci, takže nabízel mi i svoje ministranty, o kterých já jsem vůbec netušil, že se něco takového odehrává. Mou pohnutkou, nebo jedna z mých pohnutek vlastně byla ta, že jsem chtěl ostatní kluky od toho ochránit. Nebavili jsme se o tom, nikdy jsme vlastně o tom spolu nehovořili, ale já jsem chtěl sehrát tu roli toho, že to na sebe vezmu a že nějakým způsobem odkloním pozornost tohoto kněze od těch kluků.
což jsem teda zjistil, že se nepodařilo a to jsem se velmi vyčítal, že jsem to nedokázal. Když jsem potom byl na vojně už jako dospělý člověk, tak shodou okolností jsem se dostal k němu zpátky. Já jsem vlastně během vojny jsem se shodou okolností dostal do stejné obce, jako je ten kněz, jako byl ten kněz. A myslel jsem si, že už ty naše vazby byly přerušeny tím, že jsem tam se rok neukázal, ale bohužel jsem se tam vrátil a začalo to vlastně na novo. Takže to neskončilo úplně 18. rokem, mě bylo 20 let, když jsem byl na vojně. A ten kněz vlastně si mě začal připravovat na to, abych začal uvažovat o tom, že bych šel do semináře. Mně se ta myšlenka úplně nezdála, ale zároveň mám kněze rád a vlastně i ta sociální oblast toho kněžství nebo ten kontakt s lidmi a braní církve jako rodiny nebo jako rodinného společenství pro mě vlastně znamenalo, že jsem si říkal, proč ne, že neznám se, aspoň poznám, jestli je to moje cesta. Takže jsem šel do přípravného ročníku teologického konviktu do Litoměřic, kde jsme měli dostatek prostoru na to, abychom si ty věci vlastně dokázali sami mezi sebou nebo před sebou obhájit, abychom věděli, že to naše rozhodnutí je správné nebo není. Já jsem o tom už pochyboval, vlastně začaly mi docházet některé věci vlastně i díky té izolaci od toho kněze, co se vlastně dělo špatného. Začal jsem si to nějakým způsobem pojmenovávat, ale já jsem se v tom neměl. Potom jsem se dostal do prvního ročníku semináře v Praze, kde byl rektorem tehdejší dnešní pan biskup Baxant v Litoměřicích, který pro mě znamenal opravdu velmi moc, hodně mi pomáhal, ale o těchto věcech nevěděl. Já jsem se s těmito věcmi vlastně nikomu nesvěřil. Když potom jsem se viděl s tím knězem ještě mezi konviktem a seminářem o prázdninách, tak jsem řekl, že už ničem pokračovat nebudeme, že to považuji za hotovou věc, že budeme přáteli, ale že žádnému tělesnému kontaktu už nedojde, že jsem si ty věci v sobě srovnal, že nechci, aby už nic takového pokračovalo. Ten kněz to nechápal, vnímal to jako zradu sám na sobě, ale já jsem mu řekl, že vlastně že půjdu do semináře, že chci pokračovat ve studiu, i když úplně o tom přesvědčený nejsem. Na konci prvního ročníku, potom o prázdninách, jsem prožil vlastně prázdniny velmi, velmi hezky, intenzivně a na konci prázdnin jsem se potom zamiloval do své současné ženy Ivanky a věděl jsem, že je to vlastně věc, o které jsem absolutně přesvědčený, že mě táhne ten vztah, přitahuje mě ten vztah a je to pro mě věc absolutní. Zašel jsem tedy za panem rektorem Baxantem, tím dnešním litoměřickým biskupem. Řekl jsem mu, že mám strach, že když to řeknu tomu knězi, on ho znal, že ten kněz bude mít asi velmi nepříjemnou reakci a že trošku nevím, jak s tím pracovat. A on sám mi řekl, ať jdu za hlasem svého srdce, že mě nikdo nemůže nutit, aby byl v semináři a že mám jeho plnou podporu a v tom mi opravdu hodně pomohl. Já jsem pak za tím knězem šel a protože nebyl příliš prostor na to si ty věci vyjasnit, tak jsme přejížděli spolu sami dva z jednoho kostela do druhého, kde on sloužil mši. Tak jsem se mu nabídl, že mu budu ministrovat a v autě jsem mu to při té cestě řekl. A došlo u něj teda k absolutně zlé a nechápavé, odmítavé reakci, kdy vlastně mi začal vulgárně nadávat, že mi jde jenom o ten kus toho ženského masa a že vlastně Kristus říkal, kdo položí ruku na pluh a otočí se nazpět, není mne hoden, a že jsem zradil církev Krista.
hlavně ta vulgární reakce toho kněze pro mě znamenala, že jsem si uvědomil, že neví, co je láska, že neví, co to je zamilovat se, co to je mít někoho rád, že jsem vlastně pro něj byl pouze nástrojem pro jeho uspokojení. Přitom, že už mi ani nepodal ruku, ale to už je asi vlastně takový detail. Potom jel ještě k rodičům na faru, mě vyhodil hnedka za tou vesnicí a jel za mými rodiči na tu faru na kávu, jako to dělával každou neděli. A já jsem tam přišel asi po hodině a tak jsem se ho ptal, co tam dělá, nebo že tam nemá vůbec co dělat a tatínek se úplně naštval, proč tam dělám nepokoj. A mě to tenkrát hrozně zranilo. Říkal jsem si, že vlastně začal jsem přemýšlet o tom, co se vlastně stalo. Začalo mě to hodně trápit, začal jsem si schánět práci a hnedka jsem sehnal práci až u Českého Krumlova, což je skoro 200 kilometrů od bydliště mých rodičů. Šel jsem do tiskárny jako tiskař a byl jsem vlastně úplně mimo svoje sociální prostředí. Začínal jsem úplně na novo, mimo ty sociální vazby. Má dívka studovala tenkrát konzervatoř v Praze, takže jsme byli vzdáleni od sebe. A mně najednou začaly docházet všechny ty věci. Vynořily se mi vlastně ta zranění, ta traumata. A stávalo se mi, že jsem přišel domů a úplně jsem se zalil takovým steskem, smutkem, pláčem. Litoval jsem se, říkal jsem si, je to moje chyba, obviňoval jsem se, že jsem se měl bránit. Bylo to vlastně pro mě něco strašně nepředstavitelného a těžkého. Co se to vlastně mohlo stát. Říkal jsem si, kde je vlastně moje cesta, že jsem vlastně špinavá. V katolické církvi se hodně klade důraz na čistotu, na panenství, na panictví. A já jsem si uvědomil, že vlastně stojím před Bohem úplně nahý, špinavý, bez možnosti donesení toho záručního listu Bohu. A začal jsem se i s tím sám nějakým způsobem potýkat, protože jsem si uvědomil, že vlastně ten důraz na tu čistotu mě vlastně zraňuje, že nejsem schopný se ani Pánu Bohu podívat do očí, za to, že jsem něčemu takovému nebyl schopen zabránit. To pro mě bylo velmi těžké se s tímto vyrovnat a musím říct, že jsem potom udělal jednu věc, která mi strašně moc pomohla, že jsem si ty věci začal pojmenovávat. Vzal jsem si papír a napsal jsem si, co se stalo, abych vůbec urovnal ty myšlenky, ty věci, kdy se odehrávaly, jak se odehrávaly. Jestli jsem byl schopen vlastně na ty věci adekvátně reagovat, jestli jsem mohl ty věci ovlivnit, jestli jsem se vůbec mohl bránit. A našel jsem odpověď. Vlastně vyšlo zcela jednoznačně najevo, že to nebyla moje chyba, nebyla to moje vina, že ten kněz byl mnohem silnější, byl vlastně v převaze, byl velmi autoritativní a manipulativní. A to mě vlastně pomohlo se sklidnit. Vlastně ty ataky, ty flashbacky, které mi přicházely, se vlastně díky tomu začaly sklidňovat a já jsem našel ještě jednu věc, která mě pomohla. V životě jsem teda nevyhledal péči psychologa nebo psychoterapeuta v této věci. A udělal jsem tu věc, že v momentě, kdy jsem se cítil silný, tak jsem si ty flashbacky vyvolával sám a to mi pomáhalo se s tím vyrovnat. Nebo pomáhalo mi to vlastně to bušení srdce a vlastně takový ty návaly, které prostě s tím přicházely, ta úzkost, ta bezmoc, tak mi vlastně postupně začala odeznívat a mě to hrozně moc pomáhalo. Pak už vlastně ty ataky ustávaly tak, že se vracely jednou za půl roku. A to vždycky přišel nějaký okamžik, nějaký spouštěč nebo něco. Dneska už se v tom umím orientovat a tenkrát jsem nevěděl, proč se to děje, co to je za situaci. Když jsem toho kněze měl třeba potkat, tak to pro mě bylo velmi jako těžké, traumatizující. Rozešli jsme se v dobrém. Protože mám povahu, že chci všechny věci si vyřešit a dořešit, dotáhnout, tak jsem se rozhodl po 2 letech za velké podpory mé dívky, dnešní ženy, Ivanky,
že jsem za tím knězem šel, on se mi zapíral, nechtěl se mnou mluvit, když jsem mu volal, že bych za ním přišel, tak jsem udělal jinou věc. Přijel jsem za ním inkognito na konci mše, nebo na mši, večerní, nedělní, kdy jsem věděl, že jí má a že tam není moc lidí. A po mši jsem za ním zašel a řekl jsem mu, že bych ty věci chtěl s ním probrat, že si potřebuji ty věci už dořešit, že mě to trápí, že jsme si ty věci nevyříkali. A on říkal, že nemá co řešit, že to má vyrovnaný, že je s tím srovnaný, že je všechno v pořádku. A já jsem mu řekl, že jestli chce, že to můžeme klidně řešit před věřícími, že já už ty věci mám taky pojmenované. Tak jsme šli na faru a tam jsme na sebe několik hodin regulárně křičeli, když jsme si ty věci vlastně vyříkávali. Já jsem říkal, co mě vlastně pomohlo, no, co mě zranilo, co mě likvidovalo vlastně úplně, zvlášť teda po tom, co jsme se rozešli ve zlém, když jsem odcházel z toho semináře. A vlastně i všechny ty věci, které dělal, že byly špatné, že jedna věc byla ta, že si mě kupoval svými dárky, ale že to bylo vykoupené teda obrovskou bolestí a trápením a že chci, aby ty věci dokázal nahlídnout, aby toho třeba litoval nebo aby se omluvil. On toho nelitoval, ani se neomluvil, bylo to vlastně pro něj velmi nepřijatelná věc, necítil, že by ta věc byla pro něj problematická. Ale já jsem odcházel s tím, že jsem mu řekl, že jsem mu stejně odpustil, že jsem jenom chtěl, aby ty věci slyšel a tím vlastně jsem tu věc sám sobě uzavřel a dokázal se s ní vyrovnat a od té doby mi ustaly i flashbacky. Vlastně už jsem nikdy neměl ty věci tak citlivé, jako jsem měl. Tak.